Ahojte, vítam vás. Dnes vám predstavím zase jednu fantastickú knižku, ktorá je síce taká lightovečka, ale určite stojí za to. A o akú knihu ide? Ide o knižku s názvom Mesto v mlze, ktorú napísal Jaroslav Konáš. Knižka má 192 strán, bola vydaná v roku 2023 vydavateľstvom Argo. Ja by som tú knižku zaradila do žánru horor, konkrétne subžáner folk horror, ale ako uvádza internet, ide o temný, mysteriózny thriller s hutnou, tak povediac, Lovecraftovskou atmosférou. A s internetom sa predsa človek nebude hádať, no nie? Podľa mňa záleží, kto to číta a čo všetko má načítané. Ale o čo teda ide? Robin Werner pracuje v reklamce, zároveň má ale i spisovateľské ambice. Nečekanou a na první pohľad podivnou nabídku vést kurzy tvúrčího psaní na gymnáziu v horském mestečku Rozklava tak bere ako príležitosť odechnúť si, uspořádať si život a taký napsat další knihu. Jenže Rozklava není jen tak nejaké obyčejné místo. Spíš to vypadá, ako by sa tady zastavil čas. Internetové připojenie nefunguje, mobil je pro místní neznáme slovo, z rádia znejí jen provážené hity z 80-tek a v místních hlubokých lesích občas mizí lidé obětováni podivnému kultu. Robinová pracovní dovolená tak nabere neočakávané obrátky a posléze sa zmení v hrúzostrašný zážitek. A môj názor? V podstate v tom obsahu je opísané asi všetko s tým, že sa to číta naozaj výborne, atmosféra je úplne fantastická. Ja, čo nemám teda veľmi rada opisy, tieto ma úplne dostali, úplne som sa vžila do toho mestečka, to jak tam sa zastavil čas. Ako tam teda ten záhadný pán lesa všetko mení, či už zmýšľanie hlavného hrdinu, alebo rozdáva pokyny skrz toho svojho kňaza povereného. Každopádne vám trošičku prezradím. Na konci knižky, alebo respektíve ku koncu knižky sa stane zázrak a pán lesa ako si vyjde zo svojej ulitky. Ale to som prezradila viac, ako by som chcela. Každopádne knižku odporúčam naozaj všetkými 20. Neodporúčam ju začať čítať, keď na druhý deň idete do práce, lebo knižku si tak zamilujete, že ju nepustíte z ruky. To vám garantujem. Takže, prípadne, ak nemáte po nociach čo robiť, tak ako ja, knižka s názvom Mesto v mlze je stvorená ako pre vás. Ja ďakujem za pozornosť, počujeme sa na budúce, ale keďže je taká úžasná tá knižka, tak tu mám samozrejme úryvok z nej. Tak sa pohodlne usaďte a ideme na to. Bolkovi zbývalo posledních pár minút života. Věděl to, byl s tím smířený, byl na to hrdý. Vlastne by ho nenapadlo, že ukážou přímo na nej. Celý život ho měli rádi a ve městě mu neřekli jinak než Bolku. Rodiče, učitelé, kamarádi, v práci, pro všechny byl prostě Bolek. Ale čím si zasloužil tu čest, že zrovna on bude obětován, protože po jeho síle zatouží pán lesa, to vôbec netušil. A přece si tak stalo. Přišli za ním odpoledne do práce. Vzali si ho stranou, aby je nikdo neslyšel a řekli mu to tajemství. Pán lesa si te vybral. Kněz, zviestovateľ vôle lesa, to vyčetl ze znamení pri ranní modlitbě. Bolka to tak dojalo, že sa na míste rozplakal. Doma se pečlivě umyl, učesal, vzal si drahý oblek, ktorý měl na sobě jen párkrát. Naposledy, když se v loni ženil brácha. Na stole nechal rodičům dopis na rozloučenou. Ešte trochu poklidil, pak za sebou zámkl a vydal sa za ostatními. Na kraji mesta, tam, kde končí údolí a pomalu sa začína zvedať stráne, sa zastavil a naposledy sa ohlédl. Byl konec srpna, nastával večer. Slunce pomalu zapadalo za zalesnenými hřebeny a poslední paprsky hladili střechy domu dole v údolí. Krásny pohled. Moc krásny, říkal si Bolek. Jako kdyby sa s ním mesto loučilo. Pak se k údoli otočil zády a vydal sa vzhúru.
Po pár minútach zmizel medzi stromy na kraji lesa a mesto už nikdy nespatřil. Nahoře na kopci na nej čekali. Sundali mu sako, protože by prekáželo, ale podekovali, že sa tak hezky oblékol. Pán lesa si toho iste všimne, povídali. Položili jej zády na kamenný stolec, ktorému nikto neřekl inak než kámen otců. Byl na tom míste odpradávna, dávno predtým, než dole v údoli postavili první domy. Říkalo se, že tu byl dokonce dávno predtým, než do kraje přišli první lidé. Teď Bolek ležel na kameni otců a díval se, jak v širokém kruhu okolo zapalují ohne. Ohne tak mohutné, že plameny osvietľovali koruny stromu vysoko nad ním a výš videl už jen tmu nastávající noci. Pak jej uchopili za ruce a za nohy a každou přivázali lanem k jinému stromu. Takže na kameni otcu ležel roztažený do kříže. Nebránil se. Věděl, že je to nutné. Dřív to tak nebylo. Dřív nikoho poutať nemuseli, ale prý se stávalo, že sa niekto snažil z kamene otcu utéct. A v zimne 85. roku dokonce pri niekto biehem rituálu vytrhl tehdejšímu knězi dýku a obrátil ruku proti nemu, proti zviestovateli vúli lesa, budíš mu zemne lehká. To si ale Bolek pamatovať nemôže, protože je mu 22. Pri prvních rituálech již si zúčastnil, už oběti přivazovali tak, aby z kamene otcu nemohli utéct. On, Bolek, ktorého tu majú všichni rádi, nic takového v plánu nemá. Jeho se kněz bát nemusí, dokonce se spolu na začátku ešte pomodlili a pak se objali. Pán lesa si jej vybral a on naplní jeho vůli hrdě a odhodlane. Zažil už momenty ostudy a hanby, kdy se předchozí oběti bezmocne rozbrečeli nebo pomočili. Našli se tací, kteří na kameni otcu začali křičet a volať o pomoc. Doufali, že jejich hlas dolehne do údolí k domům na kraji města. Neměli ale šanci. Dole už všichni spali nebo koukali na televizi, aniž by tušili, co se deje nahoře v kopcích. A když se pak další dny a týdny ptali, kde je Jitka, Tomáš, kam zmizel Martin, nebo co se stalo se Zuzankou, téměř nikdo ve městě nevěděl. A ti, kteří věděli, odpovídali stále stejne. Odjel do Prahy, má v Liberci nemocnú maminku, je na pracovní ceste, dostala stipendium ve Vídni a dřív nebo později se ptát přestali a zapomněli. Na Bolka se budou ptát určite taky a taky na nej časem zapomenou. Je s tím smířený a rozhodne se dnes nebude chovať trapne, nezačne křičet ani se nepomočí. Co by na to řekli ostatní? Natočil hlavu a snažil sa podívať do tmy medzi stromy. Viedel, že tam niekde stojí a díva sa na nej. Ale kto? Bude tam jeho učiteľ Vaculík, ktorý mu kdysi ve škole poviedel o pánu lesa ako první? Určite tam teď stojí a díva sa na nej. Možno i dojate plače. Bude tam Linda Ružičková? Ach, kéž by tam stála i Linda Ružičková. Nejkrásnejší dívka, ako kdy videl. Dlouho zbíral odvahu, že iné zábavie pořádané po oslavách podzimní rovnodennosti požáda o tanec. Snil o tom, že ji obejme, políbi, že sa spolu pak budú milovať každý den a pokud pán lesa dá, narodí sa im 4 deti. To už však nestihne. Pán lesa měl s Bolkem celou dobu úplne iné plány. Zaskřípal zuby, že už Linde nestihne říct, co k ní cíti, ale jestli se na nej teď díva ze tmy, určite ho obdivuje a je mu vdečná. Vždyť Bolek dnes zemře i pro ní, aby Linda i ostatní ve městě mohli dál spokojene žiť, aby sa im narodili zdravé deti a aby sa hlad vyhnul obloukem nejen jim, ale všem lidem v kraji. Všichni, kto stojí tam ve tmne mezi stromy, viedí, že kvôli tomu dnes Bolek zemře a v duchu mu dekují a provolávají slávu. I on to tak cítil, když sa rituálu účastnil jen ako divák. Jehož úkolem bylo stát mimo kruh svietla a spívať. Vlastne to nebyl spiev, jen hlubokému mláni, ktoré všechny, kto sa na kopci schádzají, uvádí do stavu eufórie a tranzu. Zatím však bylo ticho
A Bolek podle toho věděl, že rituál ještě nezačal. Díval se dál do tmy a hádal, kdo se přišel podívat. Věděl, kdo určitě nepřišel. Nepřišli táta s mámou ani brácha. Rodina oběti na rituál nesměla. Dřív to šlo, ale byly okolo toho často scény. A tak Bolek nechal doma jen dopis na rozloučenou. Moc si teď přál mámu i tátu vidět. Naposledy by se na sebe usmáli, ale na to už je příliš pozdě. Určitě tam ve tmě nestál ani pán farář s tou svou skvadrou oveček. Pambičkáři pro pána lesa nikdy neměli pochopení, tak ať si teď někde odříkávají otčenáše. To farář může za to, že v pána lesa věří ve městě pořád tak málo lidí. To se ale brzy změní. I kvůli tomu dnes Bolek zemře, aby pán lesa byl silnější a připravil se na svůj příchod. Říkal to kněz, zvěstovatel vůle lesa, když se před chvíli modlili. Ten pocit, že pán lesa konečně brzy přijde, naplňoval Bolka radostí i hrdostí, protože na tom má svou oběti zásluhu. Ze tmy okolo se ozval hypnotizující zpěv. Rituál začal. Pomocníci, kteří upevňovali lana a zapalovali ohně, ustoupili do tmy a zpívali s ostatními. V kruhu světla na vrcholku kopce zůstali jen kněz a Bolek. Byla to podívaná z jiné doby. Rituál oběti pána lesa takhle vypadal stovky, možná tisíce let naspět. Bolkovi se zrychloval dech. Strašně se potil. Nechtěl pána lesa zklamat. Chtěl mu svou krev nabídnout s hlavou vstyčenou, ale cítil, že ho zrazuje jeho vlastní tělo. Neovládá je. Měl pocit, že pod kontrolou má už jen zrak. Ke kameni otcu přistoupil kněz, zvěstovatel vůle lesa. V ruce držel obrovskou dýku a na hlavě měl masku z kůry a listí. 2 černé díry v ní dávali tušit, kde má oči. Pokroucené větve přivázané k masce připomínaly parohy. Položil ruku na Bolkovu hruď. I když ležal spoutaný na chladném kameni, košili měl úplně propocenou. Kněz ji pomalu rozepínal a Bolkovi se zdálo, že s každým dalším uvolněným knoflíkem je zpěv čím dál hlasitější. Přicházeli blíž, vystupovali ze stínu a pomalu zmenšovali prostor okolo oltáře. Všichni na sobě měli masky z kůry a listí. Viděl je knězi za zády. Viděl je nalevo, napravo, viděl je vzhůru nohama za sebou, když zaklonil hlavu. Zpívali a pomalu zvedali ruce, v nichž drželi všechno možné, co doma našli. Nože, nůžky, kladivá, svorky, kleště. Věděl, co přijde. Jakmile kněz zabodne dýku, ostatní se na Bolka vrhnou a jeho tělo roztrhají, rozervou a rozřežou na kousky. Ty pak budou cestou domů rozházovat po lese. Do rána je sežere zvěř a mezi tou zvěří bude kráčet pán lesa. Přijde až ke kameni otců, olíže z něj Bolkovu zaschínající krev a kněz pak podle toho pozná, že je oltář připravený pro další oběť. Chodí to tak po staletí, celou dobu, co stojí město v údolí. Bolek se snažil. Ze všech síl se snažil, ale nakonec to nedokázal. Pomočil se v okamžiku, kdy už okolo sebe viděl desítky postav, kdy jeho srdce pumpovalo tak zběsilé, až je hučivě slyšel v uších a pomalu upadal do mdlob z rýchlosti svého dechu. Lítost, že selhal, že všichni vidí jeho strach a pán lesa se bude zlobit nebo škodolibě smát, bylo to poslední, co mu proletělo hlavou. Pak mu kněz zarazil dýku hluboko mezi žebra a dal těch, kteří mu celý život neřekli jinak než Bolku, začal cupovat jeho tělo.